Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak si můžete stáhnout 5M. Nejprve půjdeme na stránku 5M.net a na této stránce klikneme na stáhnout klienta. Odsouhlasíme tady podmínky a stáhne se nám instalační soubor do počítače. Po stažení se otevřeme a zahájí se nám instalace. V dalším kroku tady budeme muset přidat umístění, kde máme staženou hru GTA 5. Pokud to máte přes Steam, tak se vám může stát, že tato tabulka vám vůbec nevyběhne a bude vám normálně běžet dál instalace. Pokud vám ovšem běhne tato tabulka, tak ten postup je takový, že si otevřete umístění, kde máte staženou hru GTA 5. Pokud používáte Steam, tak v knihovně najdete na hru GTA 5, kliknete na to levým tlačítkem a dáte vlastnosti. Kliknete na soubory a dáte procházet. Pokud používáte Epic Games, tak se to dělá velice podobně. Otevřete si knihovnu, najdete na hru GTA 5, kliknete na ikonu tříteček, a otevřete si složku, kde to máte stažené. Najdete si GTA 5, skopírujete si to, vrátíte se zpátky do této složky, dáte to do V, Tady označíte GTA 5 a dáte otevřít. No a počkáme, než se nám dokončí instalace. Pokud vám běhne tato tabulka, tak tady to povolíme. Když se nám dokončí instalace, tak už se nám přidá 5 na plochu, takže stačí na to kliknout a spustit to. Když se nám načte 5 tak tady odsouhlasíme podmínky a následně tady přidáme náš účet. Klikneme tady na registr, zadáme naše e-mailovou adresu, pod tím heslo, a náš username. Dáme registr, na náš e-mail nám přijde ověřovací odkaz, klikneme na něj a tím aktivujeme účet. Dále klikneme na login a přihlásíme se k tomuto účtu. Tak, tady už můžeme kliknout na hrát, dáme tady filtr, nastavíme si tady roleplay a tady se najdeme Čechia a načtou se nám tady veškeré české servery.